My jsme v první třetině do toho dobře nevstoupili od začátku zápasu a potom jsme se do toho těžko dostávali. Kladno bylo daleko bojovnější, mělo větší nasazení a to nás potom stálo i ve třetí třetině, jsme nevyrovnali. A já si myslím, že ten začátek zápasu nám utekl a pak jsme se do toho prostě nedostali a Kladno si zasloužilo vyhrát. Tak já bych dneska si ani moc nechtěl hodnotit hru a bych se chtěl kluky pochválit za to, jak po nepovedeném zápase se Zlínem, jak se semkli a jak ten zápas dneska parádně ubojovali, byla tam od nich neskutečná bojovnost a obětavost, tak za to bych chtěl hodně pochválit a poděkovat. A samozřejmě jsme rádi, že jsme ten zápas zvládli za 3 body a napravili ten Zlín.